Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko. Právě Je mi těžko. Vyzývá všechny občany naší republiky, aby nekladli postupujícím vojskům odpor. Je odpadně Jsem já i katolická církev na straně národa naše země nevzkvétá. Problém dneška není jen hospodářský a politický, nejbrž především mravní. Dobrý den, vážení diváci. Vítáme vás při dnešním pokračování debat paměti muzea 20. století. Připravili jsme pro vás trojici debat, která si dala za cíl mapovat Téma zločiny komunismu, rehabilitace a potrestání těchto zločinů. Jako první debatu jsme vybrali téma zločiny komunismu. Za pár dní si připomeneme smutnou událost popravy Milady Horákové. Proto jsme taky příznačně vybrali místo těchto debat městskou knihovnu, která patří magistrátu hlavního města Prahy, kde Milada Horáková i působila politicky. Kdo to byl Milada Horáková? Proč ona musela být souzena? Proč ona musela být popravena? A kdo byli ti druzí? A proč vlastně museli všichni v ten daný čas zemřít, byť mnohé oběti se neznali? Přesto se stali součástí jednoho z největších procesů, které v poválečných dobách připravila komunistická strana Československa svým občanům. Na to a na další se budeme dnes ptát, a vy uslyšíte mnohé a zajímavé odpovědi. Přeji vám hezký zážitek. Vážení diváci, vítám vás u besedy, kterou Muzeum paměti 20. století připravila při příležitosti 75. výročí procesu s doktorkou Mladou Horákovou a jejími druhy. Odehrál se v roce 1950, byl to největší politický proces v období komunistického režimu, protože na něho navazovaly další uh, politické procesy. Uh, v roce 2004 uh, byl 27. červen, kdy byla Milada Horáková, Jan Buchal, Záviš Kalandra a Oldřich Pecel poprave na zadním dvorku Pankrátské věznice prohlášen za den památky obětí komunistického režimu. Uh, dnes budeme debatovat o tomto politickém procesu, o dobových souvislostech, také o tom, jakým způsobem probíhala rehabilitace obětí tady toho procesu s velmi povolanými hosty. Je tady pan profesor Jan Kuklík, děkan právnické fakulty Univerzity Karlovy, který se svými studenty dlouhé roky se věnuje nejenom historickému bádání o procesech, ale také pro festival Menetekel připravuje rekonstrukce některých vybraných procesů. Myslím si, že to je velmi zajímavá věc, protože studenti práv si na vlastní kůži doslova prožijí různé role, které zažívali aktéři těch procesů, kde se také konal proces Mladou Horákovou a patří, bych řekl, dnes už vlastně k zavedenému programu tady toho festivalu. Pan profesor je také autor celé řady publikací, venuje se i celé řadě témat jiných, které nejsou přímo spojené s politickými procesy, takže určitě se může dotknout i dalších souvislostí, které možná pro nás budou nečekané. Je tady pan režisér Martin Vadás, který je vývětšině. autorem řady dokumentů, jeho série Proces H, kterou připravil se svými spolupracovníky, má deset dílů. Je to, myslím, mimořádné dílo, které zprostředkovalo před několika lety divákům České televize, jakým způsobem ten proces Mladou Horákovou a dalšími lidmi se odehrál, protože v rámci toho televizního dokumentu té série Byly použité autentické filmové záznamy, tvořily vlastně většinu z těch deseti hodin a byly doplněny různými komentáři. Pan, pan režisér strávil řadu hodin u přípravy tady toho snímku. Poslední z diskutujících je Petr Koura. Doktor Petr Koura učí na Progické fakultě Univerzity Karlovy. Patří mezi nejznámější české historiky, kteří se věnují 20. století. Zabývá se tématy soudobí nacistické okupace a potom z té poválečné éry. Společně se svou manželkou napsal knihu o propagandistickém kampani, která doprovázela ten politický proces s mladou Horákovou. Nepletuli se, jak to bylo ještě před svatbou. Že jako autorka je tam Pavlína Formánková a ta kniha patří, si myslím k základní literatuře o politických procesech, protože nepopisuje jenom to, co bylo tehdy vidět, ale především organizaci té kampaně a patří si myslím i díky edici, která je součástí té knihy k tomu nejlepšímu, co bylo napsáno. Já bych připomněl ještě jednoho historika, kterého tady nemáme, a to je Karel Kaplán, který se věnoval procesu s Mladou Horákovou řadu let, napsal několik knih, v jedné z nich nazval tady ten proces největším politickým procesem. Tak, jak jsem to zmínil na začátku naší debaty, dal bych slovo Petrovi Kourovi, jestli by vysvětlil, proč zrovna ten největší politický proces, proč to označení, jestli je na místě a proč zrovna ta sestava, která se 31. 30. května 1950 sešla v síni státního soudu na Pankráci. Já myslím, že to označení největší politický proces je naprosto na místě. Jenom taková odbočka do zahraničí, že když třeba na západě, ve Francii, se hovoří o politických procesech a řekne se pražský proces, tak si poučení diváci nepředstaví proces s Mladou Horákovou, ale proces s Rudolfem Slánským. Takže tam je za ten největší politický proces považován tento proces s bývalým generálním tajemníkem, u VKSČ, ale myslím si, že to není úplně správně, protože ten proces s Mladou Horákovou je pro mě největší politický proces 50. let. Už jenom proto, že se tam, řekněme, jak si vytvořily mechanismy, které byly později používány a právě vyvrcholily v tom procesu s Rudolfem Slánským. To pojmenování na západě trošku i koresponduje s tím, že to západní levicové prostředí se snažilo jako tu hlavní oběť politických procesů prezentovat nikoli komunistku Mladou Horákovou, ale toho komunistu Rudolfa Slánského a další komunisty, že tedy ty přesvědčení komunisté takto trpěli neprávem a vlastně ti neko, ty nekomunistické ne oběti tím byly z nějaké kolektivní paměti vyšachovány. Takže skutečně proces Mladou Horákovou je alespoň pro mě největší politický proces. Je důležitý také v tom, že se tohoto procesu účastnili sovětští poradci, jejíž roli máme, nemáme úplně zmapovanou, tak tež se věnoval tomuto tématu Karel Kaplan nebo také historik Jan Kalous. Takže ta účast sovětských poradců je určitě klíčová. Další důležitou věcí je tam zapojení veřejnosti. V roce 49 už probíhají politické procesy. Nejznámější s generálem Helidorem Píkou, který je ovšem tajný. Takže zpočátku je tady tendence utajovat tu likvidaci politických odpůrců nebo odpůrců z řad armády. A najednou tady e, jsou ti lidé předhazování davu, který má demonstrovat podporu režimu a má demonstrovat nenávist vůči těm obžalovaným. Takže tohle je v tom procesu e, také další prvek, byť neúplně nový, protože předcházející proces s církevními představiteli byl takovou generální zkouškou právě i ohledně tzv. organizování veřejnosti. No a největší byl i v tom, že se tam sešla, řekněme, nejtransparentnější, nejreprezentativnější skupina odpůrců komunistického režimu. A ta dramaturgie toho procesu byla podle mě velice propracovaná, protože se tam sešli tedy ti odpůrci jako Milada Horáková, která ale je součástí Národní fronty po roce 1945, ale jsou tam i lidi z, řekněme, z konzervativního, konzervativní části politického spektra, advokát Křížek, který zastupoval církev nebo některé šlechtické rody, a až po závěše Kalandru, který je prezentován jako zrádce dělnické třídy. Kalendra byl zakladatelem KSČ, byl po určitou dobu šéf-redaktorem rodého práva ústředního deníku. Takže vlastně velice nesourodá skupina lidí, kteří se podle mě nikdy předtím nepotkali, někteří z nich. Někteří z nich se znali, když byli třeba z jedné strany, ale uh, jako tahle skupina si troufám tvrdit se nikdy vlastně nepotkala. A před soudem je, je prezentována jako záškodnické spiknutí proti republice. A je to proto, že uh, tedy jsou tam všichni ty odpůrci na jedné lavici obžalovaných, a ten divák měl nabít dojmu, že ať se spojí bývalý statkář nebo šlechtic s bývalým komunistou, tak všechny je vyhmátné státní bezpečnost a třídní justice je odsoudí. Možná no, je tam ještě jeden aspekt, ten politický, jako proč vlastně politický proces, tak samozřejmě těch motivů je tam víc, ale je tam i ten mezinárodně politický aspekt, protože právě zejména ta obvinění ze špionáže, anebo ta velezrada, je samozřejmě koncipována i na základě styku s, se západními diplomaty. Zejména je to právě zaměřeno vůči americké ambasádě a britské, ale i francouzské, ale je tam do toho zatažen třeba i samozřejmě ten vatikánský a jugoslávský prvek, takže i ten mezinárodní aspekt je tady, je tady důležitý. Jsou tam ale třeba i ty hospodářské důvody, zařazení hejdy zároveň slouží k tomu říct, že tady jsou viníci už prvních hospodářských neúspěchů a to si myslím, že tvoří opravdu velmi zajímavou mozaiku těch motivů, které byly takto složeny dohromady. A možná bych připomněl ještě sociální demokraty, protože ti tam také hrají samozřejmě významnou roli, zejména profesor Jehož deníky sloužily také jako jeden z důkazů, si několikrát zaznamenal právě určité pochybnosti o té strategii spolupráce mezi sociální demokracií a komunistickou stranou. Takže to byl velmi důležitý aspekt, proč tam byl zařazen. A stranou pozornosti by nemělo zůstat ani to, že tam byl ten motiv přípravy války, bylo tam také obvinování se šíření fašistických myšlenek a podobně. Takže je to opravdu zajímavé, že tady byla celá řada právě těch motivů, které byly zřejmě váženy při tom výběru těch osob a při té přípravě celého toho, celého toho procesu. On tam největší roli hráli národní socialisté, řekněme jako počtem a i bych řekl těmi postavami, o kterých uvažovali vyšetřovatelé a další organizátoři toho procesu, že postaví do čela. Možná to bylo kvůli tomu, že Přece jen ten exil byl velmi reprezentován postavou Petra Zenkla, který byl velmi blízký spolupracovník mladé Horákové už vlastně předválečné době, kdy ona pracovala na magistrátu a patřila mezi jeho nejbližší politické spolupracovnice. Takže tady ten kontext a to poukázení na to, že jde vlastně o spiknutí exilu za pomoci západu s těmi konkrétními lidmi, kteří jsou souzeni a v těch následných procesech byl a Hubert velmi zásadní. A, a Vojta, Vojta, Beneš, který se tam stál na začátku, odešel do emigrace. Já myslím, že je tady těch souvislostí opravdu jako zajímavých hodně. Martin Varaz vždycky vyprávěl, když mluvil o tom, proč vlastně ten proces byl udělán, že se jednalo o to, aby komunisté vyvolali nenávist pracujícího lidu, používal dobový termín, tak možná bych mohl zmínit tady ten aspekt. Já bych chtěl ještě doplnit jeden aspekt, že vlastně ten proces tomu předcházelo rozsáhlé vyšetřování. To vyšetřování vlastně mělo několik názvů. Mělo název akce střed, mělo název direktorium a vlastně to původně jakoby zrálo k tomu, že to nebyl nějaký právnický proces, ale že ta propaganda, o které mluvil Petra, napsal knihu, žádáme trest smrti, tak to vlastně byl hlavní účel toho procesu. V podstatě zastrašit všechny nekomunistické aktivity, které by mohly být nějakým způsobem konkurenční komunistické straně a ty reprezentanty vyzvednout z těch 600 začených lidí, vybrat, tak jak jsme o tom teďka mluvili, do tohohle toho výběru, který teatrálně vlastně jako se odsoudí a přitom O, o ta fakta, o ty skutky v podstatě tak ani moc nešlo. Všechna ta, všechny ta obvinění měla takový politický třídní nátěr, aby, a pak samozřejmě exemplární tresty, které musely být dopředu naplánované a byly dopředu naplánované, proto aby komunisti udělali opravdu jako velkou ránu, kterou se všichni ty, kteří by pomýšleli na nějakou politickou nekomunistickou činnost, tak aby se toho zalekli, protože si můžou spočítat, jak by dopadly, kdyby se to dotklo jich. Takže ta, ta, ten zásah té společnosti byl enormní tím procesem, ten strach, který rozpoutal, byl enormní a v podstatě ta opoziční aktivita se nadlouho nějakým způsobem vlastně jako nedokázala sformovat, protože co dělala Mil Milada Horáková po roce 1948, když odstoupila? Z mandátu, tak v podstatě ona dělala to, co dělala předtím. Ona si myslela, že může dělat politickou činnost. Ne, že kula pikle s nějakýma zahraničníma agentama nebo něco takového. Ne, ona prostě chtěla dělat politickou činnost. Ale ten prostor vlastně jakoby pro, to, pro to, co ona pokládala a v čem žila předtím, jakoby chápala to jako normální, tak už daleka vůbec normální nebyl. A celá ta mašinérie prostě vedla k tomu, aby ten komunistický režim ukázal, že prostě jsou tady škůci a to jsou tito a ty teda musíme se jich zbavit. A ta propagandistická kampaň nebyla jenom součást, to, byla, to byl hlavní proud toho procesu, podle mého názoru. Můžu jenom ještě to, já myslím, že to je určitě jeden ten aspekt, ale já bych tady rád připomněl to, že je to vlastně soudní divadlo, je to vlastně inscenovaný proces. A právě to vyznění bylo tím silnější, že byly vlastně použity ty prostředky soudu a zejména právě celá ta příprava toho procesu a to naplánování, to, je, to vlastně, když se zpětně díváme na ty dokumenty a vidíme to, tak je to o to děsivější, protože nám to vlastně říká, jestli to, co skutečně vidíme, jestli to odpovídá nějaké té realitě, zaznívají tam nějaké svědecké výpovědi, jsou tam nějaké důkazy, ale my dnes víme, jak to bylo režírováno. Tady bych připomněl totiž roli náměstská ministra spravedlnosti Karla Klose, který z toho udělal opravdu metodu, kterou dovedl téměř do dokonalosti. On byl tím režisérem toho soudního, soudního, divadla, kdy se vybírali vhodní soudci, kdy se vybírali i ty vhodní prokurátoři a obhájci a kdy se s nimi vlastně se cvičoval ten, ten proces. To myslím, že tady poprvé bylo učiněno v takové velké, velké, míře a myslím si, že zejména právě Karel Klos je trochu neprávem opomíjen, pokud bychom hledali nějaké ty osoby, které přímo symbolizují to zneužití té justice. To, že nebylo možno pak důvěřovat tomu, co probíhá před, před těmi, těmi, soudy. A to, co už také bylo řečeno, oni vlastně využili ty zkušenosti z tohoto procesu i v těch dalších. A třeba to secvičování právě, anebo i hodnocení třeba jednotlivých částí toho procesu, to je přímo úplně děsivé, čtení a to je třeba říct, to je právě také součást toho politického procesu, nebo toho, že je to politický proces a rozhodování dopředu o tom, co tam zazní a jaký bude dokonce, dokonce výsledek. To si myslím, že by mělo také zaznít, že je určitě charakteristický znak toho, co jsou politické procesy 50. let a proč je tedy proces Miladov-Horákovou ten největší politický proces. No, my určitě budeme mluvit taky o vyšetřování samozřejmě, kterým se do značné míry tady ten politický proces odlišoval od některých ostatních, které se odehrávaly v předchozích, předchozích měsících, případně po únorovém období. Na stranu druhou Karel Klos samozřejmě navazoval na starší tradici, nebyl to ten, kdo by vymyslel tady ten typ procesu. Petr se tomu věnoval velmi podrobně ve své knize, tak možná by mohl přiblížit, jaké vzory v tom procesu s Mladou Horákou se objevily? Tak určitě ty vzory jsou sovětské, jednak tedy stalinistické procesy z 30. let. Tak to je jako evidentní, že ta sovětská stopa tam je. A z těch českých procesů je to už ten zmiňovaný proces z řády, který vlastně byl vyvrcholením tažení proti římskokatolické církvi. Za jehož počátek můžeme považovat tedy čehožský zázrak, dodnes nevysvětlenou událost a tedy následnou prezekuci faráře Toufara a snaha přinutit ho k doznání už plánovanému před tedy novináři, patrně i před kamerami, že farář Toufar tedy přizná, že skonstruoval ten čehožský zázrak na příkaz Vatikánu, což se kvůli tedy nebo díky jeho statečnosti a kvůli jeho smrti neuskutečnilo. A pak vlastně probíhá proces s těmi řádovými představiteli, kde tedy je tvrzeno, že právě to vykonali na příkaz Vatikánu tyto skutky a třeba, že schromažďují zásoby potravin a takové a někdy to může působit až legračně, že tam třeba v rámci kampaně se objevila fotografie z klášterní kuchyně, že to jsou brambory, které schromažďují tady příslušníci řádů a lid hladový. A my nevíme, pro kolik lidí ty brambory byly určeny, ale prostě už je tady to vyvolávání té nenávisti, zkoušeno a vlastně, když ta odezva je pozitivní, tak potom to pokračuje v tom procesu s Mladou Horákovou. Také ten reprezentativní výběr je u procesu z řádu docela promyšlený. Jsou tam zástupci jednotlivých tedy těch církevních řádů a jsou to no. ty významné osobnosti, jsou to intelektuálové v rámci římskokatolické církve. Je tam populární františkánský kazatel Jan Evangelista Urbana, je tam také Sylvester Brighto, což byl matematik. Takže lidé také neuvěřitelného intelektuálního záběru, a ty tedy všichni jsou na té věci obžalovaných. A dokonce tam podle mě hrají ti architekti procesu i s vizuální stránkou, že jsou oblečeni v těch řádových oblecích a potom v komentářích se objevuje, že to je ta doba temná, takže vlastně jako ty černé řádové obleky jsou takhle interpretovány, že to je ta jiráskovská doba temna. Přestože tam byly i pramodstáti, které mají tedy ty řádové obleky bílé, takže tímto způsobem je to vlastně dezinterpretováno. No a když jsme u, když se přesunu k tomu procesu s Hrákovou, navázal bych na, na, to, co říkal pan profesor Kuklík, že ta režie se týkala nejenom těch soudců, obhájců, vyšetřovaných, vyšetřovaných, ale taky svědků. A právě jako jeden ze svědků tam vystupuje Anastas Opasek, arciopat opat kláštera, který právě má ten černý řeholní oděv a má tam být tím vizuálním vyjádřením té doby temna a té temné církve. Taková věc, která s tím procesem vysvětne, když se člověk dívá na fotografie Sčetky, kde jsou také snímky výstavky, kterou připravili organizátoři toho procesu. Je to jedno asi z nejhorších, bych řekl, takových dokladů celé té zrůdné kampaně, kterou připravili. Co na nich potřebovalo? Tak byly to jako zbraně, které měly jako být údajně zabaveny v takové té větvi toho procesu, kterou reprezentovali Jan Buchal a František Přeučil, které tedy kladli prokurátoři za vinu, že údajně připravovali ozbrojený převrát. My dneska víme, že to byly ty obě skupiny, které byly takhle na to centrum napojeny, byly vyprovokované příslušníky STB. Takže to mělo být jako důkaz těch pučistických záměrů obžalovaných, a mezi těmi zbraněmi byla třeba ilegálně držená zbraň, Josefa nestávala. Takže on měl na ní zbrojní pás a nechápal, jak se ona tam objevuje v té výstavce. Nicméně, asi tou nejvíce nechutnou součástí, kterou patrně máš na mysli, byla vajka zákovým křížem. A tedy, Takže tam byly tyto zbraně. K kterým tedy přišla STBR různými prostředky, některé pocházely z, z, z jejího arzenálu a některé zbavila obžalovaným. A najednou tam u nich vlajka zákovým křížem, což mělo evokovat tedy to jejich údajné spojenectví s nacisty, nebo jak říkali komunisté s fašisty, protože to je taková nálepka, kterou komunisté rádi dávali, dávají do dodnes fašista. Takže oni pro ně jako byli fašisty a chtěli to demonstrovat tím tou vlajkou zákonným křížem. A to, to co zapomněl říct, je, že většina obžalovaných byla naopak za druhé světové války vězněná v nacistických věznicích koncentračních táborech. Řekl bych, že skoro všichni měli nějakou zkušenost s nacistickým vězením. Třeba na rozdíl od těch soudců a prokurátorů, kteří v té době, pokud vím, se nezapojili do odboje a přežili tu okupaci tím, že třeba soudili nějaké drobné kriminálníky někde na okresním soudě, tak tito lidé, kteří byli někteří z nich i vedoucí představitelé odboje, jako Mlada Horáková nebo Jezev Nestával, tak ty jsou označováni za fašisty. A ta vlajka, tak my ji máme zachycenou na té fotografii Četek a, a právě ze svědectví Josefa Nestávala víme, že oni ji těsně stáhnuli před tím, než do té soudní síně vpustili první diváky. Takže nakonec tam jako nebyla během toho procesu ale byla tam předtím, když tam přivedli ty obžalované a já si to vykládám jako, že to byl nátlak na ně, že pokud nebudou vypovídat podle předem připraveného scénáře, pokud se odchýlí a budou se snažit z toho divadla nějakým způsobem vybočit, takže může ještě ta režie přitvrdit a může používat tyto nesmyslné artefakty jako vlajka zákonným křížem. Oni hmm. jsou tam ty dvě fotky skutečně, na jedné je ta vlajka, na druhé není, takže je to stejný fotograf ze stejného dne, takže je neobjevuje se to na žádném filmovém záznamu, je to tak, pane Vadasi? Na filmovém záznamu to není, ale na těch fotografiích to je. Ale ještě jsem chtěl připomenout vlastně, když jsme zmínili to, ta, tu pestrost vlastně těch účastníků toho procesu, tak změný Jan Buchal byl zajímavý strážmistr někde v Frídek místek prostě daleko od centra a vlastně ta jeho kariéra ho neuspokojovala po tom, co vlastně se odehrálo, tak se chtěl nějakým způsobem z takových občanských pozic vlastně jakoby vzepřít a inspiraci si našel vlastně v pražském povstání, kde se dopracoval k takovým textům provolání do rozhlasu, kterým chtěl vyprovokovat celonárodní povstání a myslel si, že když se to povedlo vlastně pět let předtím, že by se to mohlo povést i tentokrát, ale ty, ten text toho jeho provolání je velice zajímavý až dojemný, protože on to si myslím jako jednodušší člověk to myslel vlastně upřímně. On opravdu jako tomu věřil, že by taková věc byla možná a že to bude asi nějakým způsobem státní bezpečnosti jako odhalený a tak dále, tak to si myslím, že podle svědectví jeho Nedal, nedalekého souseda pana Opěly, ředitele filmového archivu, který vlastně ten film, který se dochoval, vlastně byl jedním z těch skrývačů, tak, tak ten svědčil o tom, že on jezdil v autobuse a říkal, lidi, pojďte do toho, už se to, už se to otočí a tak dále, že vlastně on to nějak jakoby netajil, přestože vlastně ten jeho plán byl opravdu jako důsažný, kdyby se bejval, bejvalo podařilo ho realizovat. Takže ty lidi, kteří se tam jsou, a byl tady zmíněný Jiří Hejda, který zase naopak vlastně byl národními socialisty vyslán do těch komisí plánovacích, které připravovali dvouletku, pětiletku a vlastně jakoby byl tam aktivním ekonomem, ačkoliv byl vzděláním právník, tak vlastně byl zakladatelem československého ekonomického novinářství. On Dokonce získal takový respekt v tom ekonomickém světě první republiky, že mu bylo nabídnuto potom v polovině 30. let, aby se ujal řízení největší fabriky, která dostávala vlastně jakoby největší úkol v tom zbrojení, když se schylovalo k válce. Tak, tak vlastně on byl vybrán a pověřen jako novinář právník bez zkušenosti s řízením nějakého velkého mamutího podniku. A, a působil tam e, nějak, nějakou, nějakou dobu. A e, ta, e, ta jeho osobnost je e, pro mě překrásná v té jeho vzpomínkové knize, e, kterou nazval velice provokativním názvem Žil jsem zbytečně. Ale přitom ten jeho život byl i přesto věznění tak neuvěřitelně naplněný, že psal taky divadelní hry, že prostě, e, byl to opravdu jako široce rozkročený člověk moderní doby. Možná jenom... Uh to, že to byl právník, a zároveň umožnilo, že právě dostal to ekonomické vzdělání, protože národní hospodářství se za první republiky právě vyučovalo hlavně na právnické fakultě. Ale to je jenom taková malá poznámka, takže těch právníků tam bylo, bylo víc, ale myslím si, že, že právě tohleto spojení ve vztahu k tomu plánování, k eventuálnímu vyvolání dojmu, že právě je národní socialisté jako brzdily právě některé i ty ekonomické otázky, tak to tam se hrálo taky jako významnou roli, takže to nebyla určitě náhoda toho zapojení. Zaznělo tady, že řada těch odsouzených měla zkušenost proti nacistického odboje, řada z nich taky stála před soudy německými. Jak byste popsal ty rozdíly mezi německými soudy a těmi komunistickými? Dá se to zobecnit? A, já myslím, že samozřejmě to období války bylo obdobím, kdy samozřejmě to právo stalo už úplně na nějakém okraji, jako jenom určitá forma dosažení nějakého tedy samozřejmě buď politického, nějakého politického úkolu nebo čeho jste chtěl dosáhnout. A samozřejmě zejména právě ty soudy za staného práva a nejvíce za samozřejmě heidrichiády už vlastně v zásadě byly v zásadě formálními soudy, které jen vyslovovaly vlastně tři druhy možného možného odsouzení, ale co je zajímavé je, je to, že Samozřejmě za té druhé světové války si nacisté nedávali takovou práci vypracovat nějaký systém toho, jak budou ty soudy působit na veřejnost v nějakých velkých dlouhých soudních řízeních, takže v tom se to určitě lišilo po roce 1948 v těch v případech těch politických procesů, tady opravdu to spíše byla ta sovětská stránka i té, toho vizual, ta, té vizualizace toho, toho soudního divadla. Takže to opravdu je velký rozdíl mezi tou válkou a mezi obdobím po roce 48. Ale myslím si, že to, co je společné, to je ta snaha využít ty exemplární tresty. Prostě to, k čemu směřuje to soudní. Soudní řízení. Nicméně, když se podíváme i na některé rozsudky těch německých soudů v průběhu druhé světové války, byly osobozující rozsudky. Takže tady bychom mohli říct, že v těch procesech následných po procesu S Mladou Horákovou taky nějaké malé osobození občas mohlo nastat, ale spíš to byla výjimka. Já myslím, že to je opravdu velmi zajímavý rys, že tam, kdy už někdo se dostal do toho soukolí, Té justice, tak to osvobození v tom, v tom procesu bylo opravdu zcela výjimečné. A určitě za zaznamenání stojí ty drastické tresty. V obou dvou těch případech. Je to sná využít právě samozřejmě té, té justice k udělení těch drakonických trestů, zneužívání trestu smrti i za jednání, za které v normální době by nebylo vůbec myslitelné pomýšlet na to, že to je delikt a za níž by měla následovat smrti. Prostě zneužití justice, justiční vražda je pak možným pojmem, který tedy myslím, že, že určitě je možné použít jak za druhé světové války, tak i v těch politických procesech. A nebo také používání samozřejmě těch rozsudků i pro jednání třeba ekonomického charakteru, nebo právě pro využití pro tedy samozřejmě nějaké ty politické účely. To samozřejmě je určité možná par. Ale ten rozdíl je ta válka. Ta rozdíl je, ten, ta válka. A je, to, je to taky jiný, jiný systém a jiný, jiné, jiné přemýšlení o tom, k čemu ten, ten proces má, má sloužit. Často ty, kteří byli odsouzeni a přežili a mohli podat svědectví z 50. let, tak si stěžovali, že to, co pro ně bylo nejtěžší, bylo vlastně poslouchat češtinu české vlastně spoluobčany nebo československé, kteří je. Posílali do těch kriminálů. A to, a, a to a myslím, srovnávání, že... vynucení, vynucení toho tak. přiznání. Ano, a to myslím, že je, že je taky věc, která, která by měla být připomínána, ano. protože není to jenom o tom, co se odehraje před soudem. Je to to, co je předtím. A to je dokonce to důležitější, protože tam se vlastně rozhodne o tom, jaký je ten výsledek. Jo? To Nejde o to, co řeknete v té soudní síni. To je vlastně rozhodnuto. Je rozhodnuto i o tom, i o tom trestu. To je z hlediska uh, uh, posouzení uh, jako nějakého soudního řízení uh, úplně uh, uh, klíčové. Takže vlastně nejde o nějaký proces na tož pak spravedlivý. Hmm. Dá se říct, jaké struktury do toho justičního procesu, kde byl tedy prokurátor, soudci, advokáti, vstupoval. Kdo hrál ve skutečnosti tu hlavní roli, kdo rozhodoval o tom, jak bude vypadat scénář toho procesu, jakým způsobem se bude vyvíjet to vyšetřování a kdo rozhodoval potom o výši toho trestu předem? Tak já bych řekl, že to bylo tehdejší centrum moci ve státě, to znamená ústřední výbor Komunistické strany Československa. To je sekretariát ten... Sekretariat. A, sekretariat. A, jo. sekretariat. Mhm. Jo, takže jako z těch aktérů my máme ty. Zápisy z porad, kde jsou tedy jmenováni ti zástupci těch jednotlivých institucí, tak myslím si, že tím nejdůležitějším je právě to předsednictvo UVKSČ. Takže ačkoliv tedy je to vlastně stranický orgán a měly by to být tedy orgány státu, tak vlastně ten stranický orgán tady je nad těmi státními orgány a je to krásný důkaz toho, že tedy uh, to řídila komunistická strana, by její představitelé třeba do dneška se ohrazují proti tomu tvrzení, že to byl režim KSČ a říkají, byl, byla tady přece Národní fronta a byly tady ještě ty další strany. A když se podíváme na tuhle důležitou věc, tak tam nejsou žádní zástupci uh, československých socialistů nebo lidovců. Uh, ty dělali takové křoví ve vládě, ale na těch rozhodovacích procesech se v tomhle případě nepodíleli. Uh, je to tedy samozřejmě potom to ministerstvo spravedlnosti, uh, je to státní bezpečnost a jeho zástupci, a vlastně na těch poradách jsou i představitelé tisku, takže uh, médií, uh, rozhlasu, tisku a také za film tam je tedy přemysl Freiman. Ale za, za rozhodující bych viděl právě ty uh, struktury uh, komunistické strany a vlastně i z toho uh, vedení KSČ přichází ten impuls k té propagandistické kampani a pod uh, těmi telegramy jsou podepsáni zástupci Rudolfa Slánského, Gustav Bareš a Marie Švermová. Takže to jsou lidé, kteří tu kampaň vlastně vyvolali po těch stranických liních. A je docela zajímavé, že Marie Švermová, která se pak sama stane obětí politických procesů, tak v roce 68 na Žofíně na jednom schromáždění tak prohlásila, že jí bylo líto Milady Horákové a že jí osobně poznala a že vlastně jako to, co jí bylo provedeno, je nechutné a zejména ta kampaň byla nechutná a prostě paní Švenová asi zapomněla, že sama tu kampaň organizovala. jako je mi líto, co ona pak si vytrpěla, měla dlouhou samovazbu a vlastně do toho soukolí se dostala jenom díky svému partnerovi Otovi to, Šlingovi, kterého tedy vlastně si našla v důsledku toho, že její manžel Jan Šverma z války zemřel, takže kdyby Šferma žil, nejspíš by se do toho soukolí nedostala, nebo by se tam také mohly dostat oba manžela Švermovi, samozřejmě nevíme, ale její tedy ty důvody byly více osobní než nějaké profesní, ale prostě tohle mě přijde velice zvláštní, že uh, nedokáže přiznat spoluúčast na téhle kampani uh, z hlediska té uh, stranické hierarchie. A vlastně celé se to nějak jako podivně třeba v tom, co 68 házelo uh, na ty sověty a na ty uh, lidi, kteří byli označeni za vníky těch politických procesů, ale že i lidé, kteří potom podporují reformu, se mohli tohohle účastnit, tak uh, to se zamlčovalo. No to ale několik těch fází, já myslím, že tady už jsme to jednou řekli, abych to rád ale zdůraznil i v této souvislosti, že klíčová je ta fáze vyšetřovací a získání těch informací a vlastně pak pak už je to ta organizace toho divadla, a což si myslím, že je, že je dost důležité říct, protože v zásadě opravdu je rozhodnuto ještě předtím, než, než to přelíčení začne. To si myslím, že je, že je dobré, dobré zdůraznit. A pak je tam právě ještě ten třetí aspekt, to, to využití propagandistické. Ale ve všech těch třech fázích do toho samozřejmě ty stranické orgány zasahují a je, je, to, je to tak, že nic podstatného se neodehrálo bez toho, aby to bylo skonzultováno a dokonce i pak zkontrolováno, jestli to bylo dodrženo. Pro mě úplně nejtěžší takový dokument, který, který bych, bych tady zmínil, jsou právě ty instrukce, které byly dávány dokonce i těm prokurátorům. Ten státní prokurátor má přednést tu žalobu, ale on si nejdřív musí uh, vypracovat ty teze, které jsou schváleny. Podle těch tezí pak vypracovává obžalobu a, a, ten další postup. Čili tam je úplně zřejmé, že to politické rozhodnutí je to klíčové. A je to i rozhodování o, o těch trestech. Je to, je to hodnocení toho procesu a to, co jste zmínil, to, to propagandistické využití. Takže pokud by někdo chtěl najít jako, nebo chtěl spochybňovat důkazy o tom, že je to politický proces tohoto toho typu, tak já myslím, že tady v tom ohledu je to absolutně mimo diskuzi. Já bych tomu jenom řekl ještě k tomu šetřování naprosto souhlasím. Ty orgány té bezpečnosti, kterou Karel Kaplan příznačně nazval nebezpečnou bezpečností, tak samozřejmě oficiálně podlehají té straně, ale jsou úplně samostatní stát ve státě. A pak se to potvrdí, že její reprezentanti si pak přijdou i pro ty komunistické představitele, jako je Marie Švermová. Jo, takže vlastně jako uh, oficiální jsou tam jedna z těch složek, ale samozřejmě jsou klíčová a uh, tahle ta složka a jsou to oni, kdo připravují uh, ty obžalované na ty uh, smyšlené výpovědi a ta smyšlená doznání, takže samozřejmě ten vyšetřovací proces je naprosto klíčový. Jaké metody používali při tom vyšetřování, aby dospěli k výsledku, který zamlomili? Tam právě také sovětská stopa, protože ti sovětští poradci uh, začali školit ty, České příslušníky STB vlastně úplně mimo veškerou, řekněme, kriminalistickou tradici, že se neprovádí nějaké šetření, nějaké dokazování, ale že tím největším důkazem je samotný obžalovaný, kterého je nutné donutit k tomu rozdání. Uh, oni to zdůvodňovali tak, že ten člověk je tak mazaný, je to zavilý nepřítel, takže všechny stopy po sobě ničí, takže nemá cenu dělat nějaké třeba domovní prohlídky, analyzovat věci zabavené u něj a tak dále, korespondenci, protože nejdůležitější je koncentrovat se na něj a těmi brutálními výslechovými metodami ho donutit k doznání a že vlastně to doznání vlastní je to nej nejcennější a je to ten, Jediný a klíčový důkaz. Trošku jako je středověké myšlení o právu, a... protože to teoreticky opustila rakouská tradice už v 18. století, ale tady se to vracelo právě to přiznání jako koruna důkazů. A zejména právě i jako ta, ta důkazní teorie se celá vlastně proměňuje v tom, že to vynucené přiznání je to nejdůležitější. Pokud by i něco do nějaké té konstrukce nezapadalo, tak se klidně řekne, že je to vlastně předmět státního. Taj... O tom se vlastně nediskutuje, o tom podávají svědectví, ti příslušníci státní bezpečnosti, takže celý ten systém je z hlediska jako dnešního posouzení, vůbec v průběhu nějakého spravedlivého procesu úplně neuvěřitelný. A myslím si, že proto právě to vynucování těch, těch přiznání, protože je to úplně vlastně pominutí té. A demokratické tradice a to, k čemu dospělo to moderní právo, opravdu od 18. století. Já bych chtěl ještě připomenout, že vlastně řada těch vyšetřovatelů byli hodně mladí lidé a ti mladí lidé ty vlastně dostávali instrukce od těch, který, kteří je řídili a ten pokyn, když oni se třeba ptali, jestli má nějaký, nějakou příčinu toho začení nebo něco takového, tak oni říkali, ten důkaz je v něm a ukázali na toho, obviněného, že z něj ho musí dostat, jo? že v něm je ten důkaz. Jo? A to je, to je vzpomínka těchto těch vyšetřovatelů. A pak ještě zaujal mě velice vzpomínka na vztah vyšetřovatelů a sovětských poradců. Že vlastně oni byli mladí, měli ty pěsti tvrdý a prostě svaly a tak dále, měli nějaký imobilizovaný ty, ty vyšetřovaný. A k těm sovětským poradcům oni zhlíželi jako že to, je, to, jsou ty nositelé to, ty naší budoucnosti, ty spravedlnosti toho, toho míru, který vlastně tady všichni chceme a tak dále. A oni nemuseli dávat ani ústní příkazy, ale oni jim odzírali z očí a vlastně plnili jim ty rozkazy ještě dřív, než byly vyřčený, jak na to oni vzpomínali. A to je něco samozřejmě, že můžou se třeba nějak jako zbavovat svý vlastní viny a tak dále, ale já myslím, že ten subjektivní, přístup těchto těch lidí, kteří nebyli vzdělaní, nebyli zkušený, byli mladí, že je hodně vlastně se podepsal na těch vyšetřovacích metodách. A co mě ještě na tom zajímá, ta věc, jak komunisté vlastně velice brzy se zaobírali těma nezákonnostmi těch procesů, nezákonnostmi těch, toho vyšetřování. Že vlastně oni to poměrně dost rychle i pomenovali. Úžasný hmm. třeba je, jak rychle byly vyšetřovány věci v Uherském hradišti. Co se tam dělo s těma, s těma elektrickýma, elektrickýma botama a tohle to všechno. Jak oni rychle to měli úplně do písme nepopsaný. Věděli, kdo to, kdo to konal. Ale nikdy nikoho za nezákonnosti při vyšetřování vlastně jakoby vážným způsobem nepotrestali. Byli někteří lidé, jo. že museli odejít a dokonce se dostali i před soud, ale byly to v podstatě komické tresty. Většinou to skončilo nějakým stranickým potrestáním. Tam je důležitá ještě jedna věc, že byla to taková zvláštní kombinace, bych řekl, těch neskušených, možná můžeme říct, i intelektuálně velmi slabých kádrů, abych to řekl velmi eufemisticky, společně vlastně s lidmi, kteří byli kariéristi, kteří naopak měli dobré vzdělání, kteří měli i praxi. Připomenul bych Karla Trudáka. Jako soudce, který tady ten soud řídil. To byl člověk, který měl za sebou kvalitní právní vzdělání, soudil vlastně už za první republiky, takže byl to člověk, který velmi dobře věděl, že to, co dělá, nemá vůbec nic společného s nalezáním práva podle té tradice, ve které byl vychován. Důležité bylo také to, že to bylo poměrně krátce po únoru 1948, takže tam se vlastně projevily ty velké čistky v jednotlivých institucích a docházelo k náboru těch nových kádrů i také v samotné justici ve všech vlastně povoláních. Možná by pan profesor mohl zmínit pár věd k tady k té praxi. Myslím, že se to projevilo v tom procesu, protože tam samozřejmě ten proces zajistili ty profesionálové často právě s tím dobrým právnickým vzděláním z první republiky, čili otázka jenom vzdělání to samozřejmě nebyla. Podobně i Urválek jako samozřejmě měl Dobré právnické vzdělání a, a myslím si, že využil té, té situace po roce 1945 a nejvíc po roce 1948 k tomu, aby začal sloužit novému, novému režimu, zase na té straně těch, těch státních prokurátorů. Ale ty byly doplněni, ti profesionálové, byly doplněni právě těmi novými kádry z řad dělnických prokurátorů, tam poměrně rychle právě v takových těch zkrácených kurzech ti noví kádři nastoupili a byli často využíváni právě i v těch politických procesech. Tady máme samozřejmě příklad Bržové, Polednové, to myslím, že, že je na té straně Prokuratury, ta kombinace těch zkušených a, a, a právě těch nových kádrů, a, ale ten profesionální soudce měl a, a vlastně v tom senátu soudce se z lidu. A, a právě zejména prostřednictvím těch soudců z lidu byly ti profesionálové navíc ještě zkontrolováni těmi vybranými kádry, které poměrně rychle do té justice nastoupily. Takže ta kombinace využít a, některé z těch soudců, kteří byli ochotně spolupracovat, ale zkontrolovat to ještě politicky tím, že jim dáte do senátu Právě ty prověřené kádry, tak to vlastně umožnilo průběh těch procesů tak, jak proběhly na všech těch úrovních od nejnižší instance až k tomu státnímu soudu, ale třeba k nejvyššímu soudu. To je, to je, věc, která to umožní už právě v tom roce 1950 v této zvláštní kombinaci, jak jste řekl, jako zkušený soudce, který provede to řízení a plus tedy ty, ty nové kádry, které jsou tam, které jsou tam takhle zastoupení. Mě ale velmi zaujalo i to, že Byly vybíráni i ty advokáti, nebo prověřováni je, samozřejmě i ty advokáti. A výkon těch advokátů, v uvozovkách výkon, je samozřejmě velmi smutným důkazem toho, vlastně, jak celé ty právnické profese byly cíleně manipulovány a ovládnuty po roce 1948. I když samozřejmě ne všichni. A samozřejmě v tom procesu s Mladou Horákou je zajímavé, že tam totiž někteří, i ti obžalovaní, se trochu chtěli odchýlit nebo i odchylovali od toho, co vyplývalo z těch připravených důkazů. A i na straně té obhajby jsou tam takové malé, malé záblesky, ale rozhodně to není jako žádná řádná, obhajba. Čili v tom procesu na všech těch stranách od toho prokurátora soudce po ty, po ty obájce vlastně vidíme, že. Že je toto soudní divadlo takhle manipulované. A ještě s tím náměstkem ministra spravedlnosti, který na to dohlíží, a pak o tom se píše závěrečnou zprávu, jak se to povedlo naplnit. Tam je důležitá ještě jedna věc, vlastně, která to umožnila formálně, a to bylo vytvoření těch institucí, které vlastně potom ty politické procesy připravovaly a soudily. Mám na mysli samozřejmě, Státní soud, státní prokuraturu v, předchozích, v předchozím období. Podstatná byla také legislativa, která se týkala trestního práva, možná pár slov, aspoň zákonu, který je nejvíce viditelný při používání toho komunistického práva jako zvůle zákon 231 48 sbírky, který dal potom vzniknou ty názvu e, pro združení bývalých politických vězňů. E, možná bychom se měli zastavit ještě u jedné věci, která e, nezazněla na začátku a to jsou retribuční procesy. Jaký vliv měly ty retribuční procesy na to komunistické soudnictví? Jestli bych mohl říct, my jsme mm -hmm. zmínili Josefa Urválka. U Josefa Urválka je zajímavý ten jeho vývoj. To tady právě u toho retribučního když, když právě s tím, je dobře vidět. S tím, s tím svým vzděláním on prostě Potom v roce 45 dostává tyto zakázky na, na prokurátorskou činnost v rámci retribučních procesů a začíná tam vlastně jakoby budovat ten patetický projev, ten dramatický projev, který je pro něj charakteristický snad asi nejvíc. Myslím, že zdokonaluje se v procesu s Mladou hrákou a vrcholí to jeho dílo dramatický u toho procesu se Slánským. A tak je zajímavý, zajímavá ta praxe, že zatímco tady byla zmíněna ta příprava ty žaloby, vlastně, kdy on je přece jenom nějakým nositelem té žaloby, tak u toho procesu ze Slánským on už není ani nositelem té žaloby. Tu žalobu on dostane od vyšetřovatelů, schválenou celým tím řetězem od sovětských poradců a, a ze zhora z předsednictva. A on je v podstatě jenom tím rétorem, který to tam dramaticky přednese. Jo, že vlastně s tím právním zvažováním, jo, protože že ten žalobce, prokurátor, oni mají za povinnost hledat důkazy nejenom proti tomu obžalovanému, ale i ve prospěch, jo? což je dneska vlastně jakoby nějaký asi základ, který by se měl dodržovat. Nevím, jak se dodržuje úplně, ale, ale v podstatě je to, je to, něco, co v tom procesu mě úplně fascinovalo, jak ten člověk, prostě, když jsme ho teda viděli v některých těch rolích, jak on vyrost. Podobným způsobem Brožová Polednová, která která taky vlastně se osvědčila, že má ten dramatický talent, ona má to tu divadelní průpravu, jo, a uplatní a umí rozdávat, navrhovat tresty smrti. A tím se kvalifikuje do procesu s Miladou Horákovou. U toho Urválka, to bylo doslova skutečně už vlastně před únorem 48, tam, když se podíváte, kolik eh, rozsudků končilo, eh, kde úrválek která fungoval u toho soudu, končilo trestem smrti, tak to vysoce vlastně přesahuje ty ostatní soudy. Byl to asi jeden z důvodů, proč byl vybrán pro tu svoji nekompromisnost a ochotu tedy takovéhle, takovéhle věci dělat. Ale to, myslím, že to retribuční soudnictví bychom si měli připomenout i kvůli tomu, že přinášelo některé věci, které byly odlišné oproti samozřejmě prvorepublikovému soudnictví, můžete je schrnout? Tak jednak to byly ti zmiňovaní soudci z lidů, kteří se tam jako objevují čtyři a už to prostě evokuje, že to měly být čtyři zástupci stran Národní fronty. Takže je úplně neuvěřitelné, že vlastně jako ty strany vysílají své zástupce a mají prostě nad tím určitý vliv a dozor a dochází k situacím, že prostě lidé, kteří měli nějaký problém v době války, zapletli se s tím okupačním režimem, tak když se jako uchýlili pod křídla některé té strany, tak je potom měla šanci, tato strana měla šanci prostřednictvím těch svých delegátů u mimořádných lidových soudů je zachránit. Další věcí, kterou bych zmínil, je tedy nemožnost opravného prostředku. To si myslím, že je naprosto v rozporu s právní tradicí základní. on sice byl, ale jen mimořádný a v zásadě jako nebyl často využíván. To je, to je velmi velká podobnost těm politickým procesům i po roce 1948. I v těch případech odvolání od státního soudu k nejvyššímu soudu je, jsou zamítány, ale on byl jako chápan jako úplně zcela mimořádný a vlastně formální žádosti o milost zamítané. A rychlost toho, toho řízení, to z toho vyplývá. To byla klíčová. To byla se. klíčová. No, Tam prostě. jak dlouho trvalo od rozsudku k trestu smrti, tak mohlo to být někdy třeba několik hodin. V průběhu 24 hodin se to mohlo stát. Stát. Jo, samozřejmě kdy tomu trvalo déle, ale prostě jsou i ty případy, kdy tam jako pravdu je to v průběhu 20 hodin a když vlastně teda nepřijde milost od prezidenta republiky, tak může být rozsudek vykonán. No ale je to je to samozřejmě i uh, zpřísnění těch uh, těch trestních sankcí za ta jednání, která se odehraje v nějaké té mimořádné době. Uh, a to si myslím, že jako samozřejmě stojí za tou uh, za tou myšlenkou vlastně politicky motivovaných procesů. Ale dobré je připomenout, že vlastně po únoru 48 komunistická strana využila právě ty retribuce k tomu, že se snažila se s těmi svými oponenty nejprve vypořádat právě obnovením retribucí. A to mělo ještě jeden důvod, a protože vlastně kritizovala národní socialisty za to, že ty retribuce nedotáhly a že nebyly řádně provedeny. A když my bychom se dostali k moci, to byste viděli, jak by vypadala ta justice. Čili to Samozřejmě se snažili potom únoru 48 využít. A tam se ukázalo, že vlastně ty retribuce nejsou tím prostředkem, který přinese to, ty žádoucí výsledky. Takže oni se spíš inspirovali v některých těch prvcích toho zrychleného řízení, toho navrhování těch drakonických trestů, omezování práva obhajoby, ale asi nejde úplně ty retribuce považovat za úplně srovnatelnou Jsou tam určité náznaky také té kampaně, bych řekl. Tak, ale zejména jsou to procesy před Národním soudem kde je včetně, včetně i tedy samozřejmě toho, té, té otázky, jestli využít, a to je, to je otázka, která do dneška je předmětem debat, nakolik je možné využít trestní právo pro právě posouzení politické činnosti. Tam bych viděl, jako, jestli něco v retribucích také, tak právě třeba ta otázka posouzení činnosti členů protektorátních vlád. A samozřejmě ta otázka jako využití té retribuce v této této oblasti. Takže těch prvků je tam, je tam hodně. Vůbec celý ten pojem politický proces, politicky motivovaný proces, to samozřejmě tady, tady ty retribuce s tím obdobím po roce 48 spojuje. A doufám, že se nemělím, ale napadá mě, že tam je i ta retroaktivita. Je vlastně jako v těch retribucích jsou souzeni ti lidé podle právních norm, které jsou přijaty až po válce, Benešových dekretů takzvaných, a tady taktéž v některých případech těm lidem je předhazována činnost v době, kdy ještě nebyl ten zákon 231 přijat. V procesu jsme na toho to úplně takhle ostřenení, ale napadá mě, ne, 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 je to tam také. Profesor Peška přeci ano. argumentuje a připomíná předsedovi soudu, že tedy mu tam jsou vlastně dávany za vinu skutky, které se odehrály před platností tohoto zákona a on mu říká, aby ho laskavě nepoučoval. Jo, profesorovi Peškovi říká takovou větu, kto, to je úplně neuvěřitelné. Který ale... byl profesorem tuším v 35 letech, jo. velice tedy, uh, talentovaný uh, jako právník, teoretik. 8. června 1950 byl vynesen velmi přísný rozsudek, čtyři osoby byly uh, poslány na popraviště. Uh, mohli bychom si připomenout... Uh, životní dráhy těch konkrétních čtyř osob. Nemáme čas na to, aby jsme připomínali další, některé jsme zmínili, alespoň, alespoň ve zkratce předtím. Zastavili bychom se nejdříve u Mlady Horákové. Tak mladé Horáková vystudovala práva na právnické fakultě Univerzity Karlovy, kterou nyní vede tady profesor Kuklík. Tam se seznámila s manželem Bouslem Horákem, který její rodné jméno bylo Králová a pod jeho do dokonce přestoupila tedy k evangelické církvi. Její rodina byla původně katolická a její otec Čeněk Král byl takový, řekněme, vlastenec, typický, jak je známe, z 19. století, nebo navazoval na, na tyto tradice, takže ta výchova byla v masarykovském duchu. Ten její otec si vážil také Masaryka ještě v době, kdy většina národa ho nenáviděla na konci 19. století a poté pracovala v ústředním sociálním úřadu hlavního města Prahy, tedy Postulích. Už se spolupracovala s už zmiňovaným Petrem Zenklem, za druhé světové války se zapojila do protinacistického odboje ve strukturách politického ústředí petičního výboru Věrní zůstaneme. V srpnu 1940 byla se svým manželem zatčena. Byla v Terezíně také po určitou dobu jako ve vyšetřovací vazbě pražského gestapa a pak tedy byla odsouzena na podzim 1944 k osmi letům vězení. Někdy byla uváděno, že už tehdy vlastně dostala trest smrti nebo byl jí navrhován. Ano, byl jí navrhován nacistickým prokurátorem, což byla ale praxe běžná u československých odbojářů. Po tedy návratu z věznice, byla vězněna Bavorské věznici v Aichachu, tak se stává poslankyní národního schromáždění a zapojuje se do politického života v národní socialistické straně, do které vstupuje už na Prahu 30. let. Stává se výraznou poslankyní za Českobudějovický kraj a na ten svůj poslanecký mandát rezignuje 10. března 1948 po únorovém převratu. Takže vlastně to odchází z politického života a uh, přesto tedy po svém druhém zatčení na konci září 1949 je uh, tedy vyš, vyšetřována a postavená do čela údajného protistátního uh, zášť, záškodnického spiknutí proti republice, jak to bylo nazýváno potom ve finální fázi. Proč to znamená Horáková úplně nevíme, protože těch kandidátů na tu bucovskou roli jich bylo více. Uh, já si myslím, že tam se hrálo roli to, že byla žena a že tedy ti organizátoři procesu e, dospěli k závěru, že prostě žena bude, e, že, že když dočela ženu, že ten účinek bude daleko drtivější, než když to bude některý z dalších pánů. Kromě Milady Horákové ještě v tom procesu byly dvě další ženy, tak taktéž poslankyně za Národní socialistickou stranou Fráně Zemínová a Antonie Kleinerová, přičemž právě o Antonie Kleinerové se také uvažovalo jako o možné e, tedy hlavě toho záškodnického spiknutí. Takže tolik asi stručně k Miladě Horákové. Tím dalším popraveným byl Záveš Kalandra, což byl estetik, novinář, také historik. Napsal knihu České pohanství o počátcích českých dějin, kde přišel s takovou docela svéraznou teorií, že kněžna Libuše byla ve skutečnosti muž a že tedy to bylo staročeské jméno Libuša, které je tedy mužské, nikoli ženské. Středověkáři dnes to, to, tohle jeho, tyto ty jeho teorie budou trošku s úsměvem, ale sečí to o jeho záběru. Byl to prostě vzdělaný člověk, který v roce 21 vstoupil do komunistické strany, byl nadšeným komunistou, pak se z KSČ rozešel kvůli stalinistickým procesům. V polovině 30. let vydal knihu Odhalené tajemství moskevských procesů spolu s Josefem Kutmanem, novinářem, který odešel do Spojených států a tím si zachránil život. Takže já se domnívám, že právě tedy toto kalendrovo angažmá proti KSČ a stalinistickým procesům uh, ho stálo život a proto byl zařazen do toho, toho procesu. Uh, on za druhé světové války byl vězněn v koncentračním táboře v rámci akce Albrecht první jako významná osobnost veřejného života a levicové orientace a myslím si, že ten koncentrační tábor ho docela poznamenal a po válce už se příliš politicky neangažoval. Uh, komunikoval s náměstkem ministra zahraničních věcí, uh, Klementisem, který byl jeho přítel už z 30 let z prostředí umělecké avantgardy, kde se právě Kalandra pohyboval, k jeho přátelům patřili i lidé jako Malířka Toajen nebo Jindřich Štěrský. Takže vlastně jako byl to člověk s přesahem do kultury a řekl bych, že ta politická aktivita byla v jeho životě sice důležitá angažmá v KSČ, ale. Spíše to byl novinář kulturní než politické orientace. V tom procesu bylo zajímavé, že dostal právě tu nálepku trockisty. Ty nálepky jsou právě také jako důležité pro uh, tu roli a uh, zajímavé je i to jeho vystupování v průběhu procesu, protože myslím si, že je zřejmé, já myslím že si, pan režisér to potvrdí, že jsem má stejný jako dojem, ale když jsem to viděl, že bylo zřejmé že právě i proto, že psal o těch procesech, že je jasné, o co jde a že z toho jeho vystupování. To je, to je, podle mě vidět, že někdo, když chce, tak, tak, on chce tím říct, co to vlastně je za proces. Aspoň takový dojem jsem z toho, z toho, z toho měl a myslím si, že to je i ten důvod, proč ho vlastně odsoudili k trestu smrti. Já myslím, že on právě že věděl, o co jde, v jakém je postavení, co ho čeká, tak vlastně vysílal takový signály jako kanárek v dole, že občas prostě odpovídal na otázku ještě dřív, než byla položená, aby vlastně jako ten mechanismus toho naučení a to, že to je vlastně nějaká domluva, tak vlastně, aby se to jako dostalo ven. Bohužel ty cesty ven, si myslím, že o tom bychom taky měli mluvit, jak vlastně byla, jaká byla interakce toho, toho procesu s veřejností. Tenkrát nebyla televize, tenkrát nebyly online, tenkrát nebyly internety. Tenkrát vlastně ten, nejúčinnější postup, který si slibovali. Si slibovali o toho filmu, který mu věnovali velikánskou péči. Protože asi Lenin někde řekl, že film je pro nás nejdůležitější. Ale ono to nakonec nebylo tak. A mě na tom zaujalo velice to, že Gustav Bareš, pracovník Ústředního výboru Káště, že on před tím samotným natáčením ty zodpovědný filmaře z okolí Přemysla Freimana instruoval, aby si dali pozor, aby vlastně nesnímali ty obžalované tak, aby ten jejich, jejich výraz mohl zbuzovat soucit. Že to není naším záměrem, aby divák, cítil, který by se na to případně koukal, cítil soucit vůči těm lidem. A co se nestalo? Ten přemysl Freiman opravdu dokončil maketu týdeníku z toho procesu, z toho poměrně rozsáhlého asi sedmi, sedmi hodinového záznamu, on dokončil maketu týdeníku a právě když se na to koukali lidi, kteří to měli asi schválit nebo nějak se k tomu vyjádřit, tak zjistili, že to je úplně nepoužitelný. Že přesto, že tam jsou ty ostrý komentáře diskretující ty zobrazený lidi, tak že ten jejich výraz, to znamená, že když se jim kamera kouká ze předu do očí, tak přesto vlastně nejsou Nejsou odsouzeníhodní. Vlastně pro ty diváky jsou víceméně vyvolávají otázku, jak bych se zachoval já, kdybych byl na jejich místě. A to byla otázka nebo odpověď, kterou oni vůbec nemohli potřebovat. Takže všechno to šlo vlastně jako, jako stranou, nikdy se z toho nic nezveřejnilo a čekalo to až na ten rok 89-90, kdy eh, Národní eh, filmový archiv. Tenkrát filmový ústav vlastně nabídl občanskému fóru tři témata ke zpracování, že tam jsou vevnitř, že tam leží, že o nich vědí. A to byl Masaryk, to byl Palach a to byla Horáková. A vznikl z toho první film Honzi Modry, režiséra, který udělal příběh doktor Horáková, kde se zaměřil přímo na ten, na ten životní příběh Milady Horákové. Velmi, velmi důležitou roli hrál rozláz Dobový často si lidé myslí, že poslouchali přímý přenos. To je potřeba opakovat neustále dokola, že to samozřejmě přímý přenos nebyl, že to byly záznamy doplněné e, příslušnými propagandistickými komentáři. E, byla tam celá řada novinářů, vznikly tisíce článků. E, já bych e, dal asi slovo Petrovi, protože to je hlavní odborník na tu kampaň, kdyby stručně popsal také e, roli rezolucí a jakou roli hrály různé osobnosti, které v té kampani vystupovaly. No z těch osobností, tak samozřejmě tedy tím hlavním médiem so, je rozhlas, jak už zaznělo, a tištěná média, televize ještě nevysílá. A e, tedy zapojení těch známých osobností probíhalo prostřednictvím e, tisku Lidové noviny, které byly v té době považovány za takový intelektuální deník tak zřídili speciální rubriku Před soudem lidů, kde právě významné osobnosti sdělovaly své dojmy z návštěvy procesu. Takže oni dostali zadání přijít se podívat na některý z dnů procesu a pak o tom napsat tedy nějaký článek. Já osobně považuji za nejodpornější asi dva, a sice spisovatel Jana Drdy a spisovatelky Jarmily Glazarové. Jan Drda, člověk, který v těch lidových novinách začínal ještě v době Čapkově, tak tady vlastně jako je to vrchol jeho služebnosti vůči komunistickému režimu a vlastně jeho formulace, kde píše, že Milada Horáková ztratila poslední zbytky lidskosti a podobně, tak to je něco neuvěřitelného. Navíc tedy on, pokud vím, se také s Miladou Horákovou potkal, takže není to jako, že vlastně má odsoudit někoho, koho neviděl a uvěřil tomu, že ten člověk je takovýto zločinec. A podobný případ Jarmila Glazarová, která začala svoji spisovatelskou kariéru právě v době té odporné kapitalistické v uvozovkách první republiky, která ji umožnila tu spisovatelskou dráhu e, pomocí stipendií pro tedy e, spisovatele, spisovatelky, tak ta píše něco podobného a také víme, že se s Mladou Horákovou setkala, takže e, ji poznala a e, tam máme i zdokumentováno to zadání, Protože ona si ty dopisy, ty instrukce uložila do svého archivu, takže tam se vlastně našly podobně i tedy později z procesu s Rudolfem Slánským, takže tam to máme zdokumentováno, že to byl spisovatel Václav Lacina, který vlastně instruoval, jak má ten článek napsat a jak vlastně tedy to učinila. V těch lidových novinách pak píší tedy další, jsou to nejenom spisovatelé, jsou to třeba herci, Ladislav Boháč nebo Eva Vrchlická, také tam píše Božena Pulpánová, která za okupace byla vězněna a propuštěna posléze díky Juliu Fučíkovi, což se v té době asi úplně nevědělo. A když se jako díváme na ten přeletě významných osobností umělců, tak máme pocit, že dost často jsou to lidi, kteří měli nějaký škralou v minulosti nebo nějaký problém, který mohl být nyní vytažen a prostě, že ti lidé se báli. Je tam teda, musíme to, musím to přiznat, rektor Univerzity Karlovy, profesor Mukařovský, také jeden z těch, kdo tam přispívá. Což nás s panem profesorem bezespoň mrzí, protože působí, působíme na této univerzitě, ale prostě je nutné to připomenout. A co se týče těch rezolucí, tak už jsem zmiňoval, že tedy přišla instrukce z UVKSČ, jakým způsobem mají být organizovány. A zdá se taky, všechny ty instrukce patrně se nezachovaly, protože se objevuje jedna rezoluce v řadě dalších míst. Uh, takže patrně to byla jakási vzorová rezoluce, jak tedy to má být, uh, jak si tato poptávka splněná. Součástí celého toho příběhu, procesu je také uh, rehabilitační část. Uh, Karol Kaplaný nazval uh, druhým procesem. Proč zrovna druhým procesem? Ty... Ta otázka té rehabilitace, ono dokonce možná ne druhý proces, ale bylo to hned několik procesů, protože ty rehabilitace přicházely v takových vlnách. A tady je třeba říct, že. Nejprve se rehabilitovali právě ti, ty oběti politických procesů z řad právě komunistických funkcionářů a ty se právě netýkaly těch, kteří byli odsouzeni v procesu s Mladou Horákovou. Někteří dokonce ti odsouzení ve vězení zemřeli. Nemílím se, tak Vojtěch Dundra zemřel ve vězení a nedočkal se nějakého možného propuštění, protože ještě před tou rehabilitací bylo možné spoléhat třeba na amnesty nebo na nějaké dřívější propuštění, protože oni tam byli doživotní tresty a ty samozřejmě mohly být zmírněny zmírněni tím, že někdo bude, bude propuštěn, i když měl doživotí, a, anebo propuštěn dříve než po to, co si odsoudil ty nesmyslně dlouhé tresty 22, 28, 25 20 let. Takže samozřejmě ta rehabilitace přichází pak spíše až v 60. letech po to, co je možné zmírnit samozřejmě ty následky tím předčasným propuštěním, pokud tedy se samozřejmě jednalo o tu v vozovkách správnou oběť politického procesu a samozřejmě první pak vlna těch rehabilitací přichází až v roce 1968, kde je proto přijat příslušný zákon. Oni totiž byly tři takové velké vlny a komise posuzování těch, těch otázek a právě ti nekomunističtí politici přicházeli jako na řadu opravdu jako poslední a samozřejmě ta rehabilitace po roce 1968 trpěla tím, že měla velmi Krátkou dobu pro nějaké možné posouzení celé té, té otázky, a v zásadě ta skutečná rehabilitace byla možná teprve po roce 1989. Takže pro mě to není dokonce druhý proces, ale je to hned, hned několik fází toho, toho dalšího posuzování. A je to nejenom ta otázka nějaké politické rehabilitace nebo soudní rehabilitace, ale byly tam třeba i velké zásahy do rodinného života, do majetkových otázek. Všichni měli konfiskaci mění a byly tam také ještě k tomu peněžité tresty a podobně, čili tady byly ještě otázky také, také napravení třeba těch těch majetkových křipt, ale to se samozřejmě odehrálo v té plné výši teprve, zase ale také ve dvou vlnách po jedné novelizaci až po roce 1989. A je to, je to věc, která by si také zasloužila ještě podrobnější, podrobnější, vlastně možná jeden takový diskuzní pořad o tom, jak jsme se vyrovnávali a jestli jsme se vyrovnali s tou minulostí spojenou s 50. lety. Tady ten, Já bych k tomu jako řekl, že vlastně ti lidé, co žili v roce 68, byli vyzváni, aby učinili výpovědi. Takže oni měli chodit na prokuraturu a tam vlastně jako říkat své zážitky. A bylo to vlastně jako pro ně docela stresující, protože byli propuštěni ne na amnestii, ale později. A vlastně jako činili tak v době, kdy nastupoval ten normalizační režim. Takže si myslím, že úplně nebyli otevření v tom, v těch výpovědích, byť jsou tedy velice jako důležité a historicky cené. A vlastně té rehabilitace po roce 89 se dožili, pokud si dobře vzpomínám, pouze František Přeučil a Bedřich Hostička. Ten soudní rozsudek byl zrušen už v roce 1968, ale nemělo to vlastně žádný reálný důsledek. dopad, důsledek, na tož nějaké očkodnění a podobně. Teprve v roce 1968 také se některé ty rozloučené rodiny dávaly dohromady. Případ je paní Jana Kánská, která vlastně odešla do Spojených států amerických dcera Milady Horákové, kde se sešla se svým otcem. Takže pro rodiny to znamenalo skutečně velké utrpení. Dnes máme celou řadu pomníků, máme pamětní den, kdy si připomínáme památku obětím nejenom Milady Horákové, ale všech, které komunistický režim poškodil, zničil, zavraždil nebo je uvrhl na řadu let do vězení. Diskuze o těch rehabilitacích je přesně to druhé téma z našeho cyklu. My začínáme tohle diskuzí třídílný cyklus, ten třetí se bude věnovat uh, v uvozovkách ne potrestání vyníků uh, tady těch zvůlí. Takže velmi děkuji, že jsme mohli probrat to první velké téma, to byly politické procesy uh, a zmínit uh, osobnost Milady Horákové a dalších odsouzených procesu z roku 1950, který, jak jsme řekli na začátku, Karel Kaplan oprávněně nazval největším politickým procesem v komunistickém režimu. Těším se na viděnou z diváky a děkuji uh, uh, za sledování.